ten můj vláček. Jo, oni už ale sejmuli. Tamhle hajzlík. A já jsem si teď jsem dal do cesty auto. Doufám, že nepůjde po mně. Vypadá, že ne. A vedle. To je moc. To siští kolem hlavě. No, tohle už. Tam prostě nejde zamířit. Milisekundu, ty tady povatočím. Nejde, takže já musím níž. Nejde po mně? Ne. No a teď znova. Já kdybych tam dotlačil to auto, aby to bylo rychlejší, bouchlo. Ještě kousek musím. Nejde po mně furt. Je blbej. No, takže zase vejš. Až se rozhodne do mě střed... Tak, konečně. Musíme dokončit biznis. Jde po mně zase pouda. Tam někdo ale čeká. Oni se ho nebojí. Oni se ho nebojí, ale já se ho bojím. No tak to jsou idioti. Oni si tam jdou jak na výlet. Myslel, že už je bezpečno. Ach jo, to se mi snad zdá. To šlo tak lehko udělat. Proč jsem tam lézt? Nemám nikomu věřit. Ale to bych nemohl věřit ani jim. No, tak teď jsem zase nevím, kde jsem a nevím, kam jdu. Klasika. No, nevím, kde jsem, ale kam jdu, to vím. Tak široká silnice. Hrozně široká silnice. To může být jenom na dvou místech. Předpokládám. Tady potom úzká a hned zatáčka. Takže já musím nahoru. Počkat. Jo, je to ono. Musím nahoru. Padni, když neumíš jezdit. Bych měl dostat tu šipku, ne? Jsem za mostem. Bych měl mít šipku. Tam bych měl jít doprava. No a tady je přece ten park. Když oni mi to dají metr před tím. Když už to sám ručně najdu, tak pak mi dají šipku. No. Proč ne? Můžu to najít po paměti. A když už teda opravdu vím, kde to je, tak mi milostivě dají šipku. No a půjdu takhle. Po pořadě. Zavolá mi. Vydedukoval jsem z toho, že mi zavolá. To mi je na prd. Já mám 0 životů. Mi může volat jak chce. Já jsem po smrti už. Moment. Mi zavolá, ale... Zavolá mi, až jednoho najdu. Mám najít taxík určitě. Pat sem. Všichni vždycky hledají taxíky. Ne. No tak jak mám asi vědět, co mám najít teďka. Seek and destroy. Super. Takže já nevím, co mám dělat. Tak já mám něco najít a nevím co. Tak taxík byl jediná volba. Co bych ještě tak mohl najít? Tady brouka. Nebo cisternu. To je blbost. Brouka. To je pitomost. Konec. No, hele, cisterna. Já zkusím ukrát cisternu ještě, když už jsem o tom mluvil. Můžu vyskočit za jízdy? Nemůžu. Jenom za malý jízdy můžu vyskočit. Za pomalý jízdy. Tak, ještě motorku můžu stihnout? Nemůžu. Tak, tuhle. Hm.
No, ještě bych se mohl podívat na návod. Takže já se podívám na návod. Takže moment. To ale musím nejdřív najít. Já jsem byl u těch telefonů v prostředku. To je. Jak se to tam může jmenovat? Po mně zabásne Polda? Jak to, že po mně šel? Hele, máme tu fail, tak se to vyřešilo. Jak to, že po mně sakra šel Polda? Vždyť já jsem nic neprovedl. Člověk si jenom stojí uprostřed silnice, kouká do mapy a přijde půda a jdeš do basy. No tak mě to jedno, ale já nemám nic. Nic nemám ani životy, ani násoby, ani peníze. Jsem na dlažbě, mně to nevadí, mně to jedno. Tak mě klidně zabásněte. Když nic nemám, tak se mnou stejně nic nemůžete udělat. Si pojedu takhle semhle, třeba. No, jenže mě moc nepomůže ničemu, já potřebuji za frenzákem. A tím frenzákem se zabiju jako včera, takže klidu. Takže já potřebuji kill frenzy, tady si to přepnu, takhle si to posunu. Tak. A teďka já jsem někde nahoře, že jo? Tady je lakovna, mám takový dojem. Nebo no, jo, myslím, že jo, je to ono. Takže já jsem u lakovny. Tak. Tam by měl být ten plamen. Tak já se tam podívám, jestli se schválně objevil plamenomet, jo. Tady někde měl být. Minule tady nebyl, jak jsem ho hledal. Nebo něco jsem tady hledal. Je tady furt stejný kulový. Hele, bedna. Že bych to neviděl. Plamenomet. Kill frenzy, no. Tak to jako. Si to akorát nalákám poldy. Už jdou po mně dva. A tady se můžu přelakovat, no. Tohle bude moje smrt. Zapalovat auta plamenometem. Vím to a přesto to dělám. Přijedou poldové, pifnou do mě a je to. Tak tohle by vyšlo. Člověk, pojď sem. Mám pro tebe dárek, tak. To je lepší než svetr. Hřeje to. Chtěl si utíct. Já tě viděl. Mám na to hodně času, takže to bude chtít hodně bodů nabrat. A zvládnu, no tak ty jsem všechny akorát vyplašil. Ale červený. Tak. Polda už jde, už klaply dveře. Za chvíli tady bude, už po mně šije. Tak pojď, si tě nebojím, ti jdu naproti. Tak, něco jiného než samopal, když mám. 20 sekund, no, to není dobrý. Zařval, hezky. 10 sekund. No. Si teď to nedostanu, tak je to konec. 2 sekundy. Ale oni po mně jdou 4 poldové a on po mně nejde. Teď si musím vzít to auto, se kterým jsem tam dojel. Doufám, že nezmizelo. Nevím, kam jsem teda zaparkoval. Já mám pestičku. Pojď sem, já ti dám pestí. Jo, jo. Tak ono mi asi nezmizelo. Dobrý, taxík. Tak rychle do lakovny. Pospátku, nevím, jak to dopadne. Ale ty poldové tady nějak nemají vliv. To je na konci mapy, tak v pohodě. No a co teď? Jo, tak tenhle už se bojí, když viděl, co jsem tady provedl. No já jsem se šel podívat vlastně na ten plamenomet, který tady samozřejmě není. Transit One, to by tam mohlo být tady na rohu. Tady by měl být nějaký roh.
Tady. A vevnitř by měl být nějaký tranzit. By tam být mohlo. Jo, je to tam. Tak a z toho chci nabrat život. Tady se to takhle připravím. To budou pravděpodobně formulky, že odprásknu svoje auto jako první. Pár bodů za tom bude. Ježišimaria, on do toho neumí vlíst. Tak proč to tady je? No proto. No jo, je to ono. Tak. To bych snad mohl dát. My zmizeli, ježišmarja. Jenže s násobičem jedna, nevím. Myslím, že toho moc nedám teda. No tohle, za to jsem dostal stovku. Kolik dostanu za tohle? Stovku. Nějaký lepší auto by to chtělo otestovat. Bych si dal pozor. Boldové. Tři stovky nebo tři litry. Jsi tam nachomejtli náhodou. No, bych chtěl nějakou cisternu nebo nákladňák, nebo tohle, no, to se mi, tak se mi to líbí. No, že by mi to dalo nějak moc, to se mi nezdá. A drahý auta, tak se mi to líbí. Taky nic moc, to jsem měl odprásknout tamhle, to teď zmizí. To je drahý, to je nejdražší auto. Taky dává stovku, tak už nevím. A ještě ke všemu po mně jde polda. Teď jsem netrefil vůbec nic a mám 13 sekund, takže to je další fail. No to prostě bez těch, ježiš, tady jsem toho rozsekal. Bez těch násobičů to nejde. Škoda, že se, jo, trefil jsem ho, zabralo to i na ten autobus. No to je všechno. No. Ale jako paseku jsem tady udělal dost velkou. Zase jo. Takže já můžu jet zase do lakovny. Tentokrát tady s tím krámem, který vůbec nezatáčí, to nevím teda. Ale cestou můžu zajet, koho chci. U lakovny mi to nevadí. Kudy tam pro boha jedu? Ne, objedu tu okolo. To jsem si moc nepomohl, ale jo, je to lepší úhel toho vjezdu. Tak, se přelakuju. No takže jsem zjistil, že ani ty frenzáci mi nepomůžou, protože nemám šanci splnit, když nemám násobič. Násobič nemám, protože mě zavírají do vězení. Do vězení mě zavírají, protože nemám klíč. Klíč nemám, protože na té mapě ty klíče nejsou. Tam, kde jsou vyznačeny. To je slepá ulička. Co pak máme tamhle tank? No, ten už jsem vyžral. Takže já můžu jít akorát vzít druhý tank a ten mi bude úplně k ničemu. A ještě u něj umřu. No, tak. Teoreticky, kdybych si vzal raketomet, frenzák, tak umřu, to je tak jasný. Takže to taky nemůžu dělat. Takže frenzy je mi na nic. Zbraně jsou mi na nic, power-upy jsou mi power-upy. Vím, co bych mohl možná udělat. Ten život si vzít. Tou motorkou. Ale to tady, myslím, není. Rasta blasta. A ten život byl... Jo, je tady. Jo. Takže já svou motorku jdu si pro život. Aspoň se zabiju na motorce a bude klid. To musím úplně doleva. Je to daleko, takže cestou snad najdu nějakou motorku. Šmar, já jsem tady udělal bordel, to je hrozný. No. Pro boha, čím to jedu? Hele, motorka. Puste mě tam. No. Dojet tam s motorkou, to bude ještě horší. Ale co bude úplně nejhorší? Tam přeskočit. No, já jsem říkal, že musím úplně doleva. Ježiši. Tak, já bych mohl jít po chodníku. Vlastně to je bezpečnější pro mě. Jo, takže už jsem na konci, tak to je dobrý. No, tak tam trefím i poslepu. Teďka jenom dlouhé lebedna. Ježiši, s tím se nedá jet. Kde to bylo? Tady nahoře. Ne, bylo to dole, to je schovaná bedna.
Nebude to frenzák? Bude. To nevím, jestli mám dělat. To nebudu dělat. Kam mi to odjelo? Ježíš, ona to neumí nasednout. No, konečně. Tak. Poprvé vynechávám frenzáka. Protože by to dopadlo tak, že by po mně... Buď by mě zabil výbuch auta, který by přijelo moc blízko. Nejsem tady už. Nejsem. A nebo by mě sejmuli polnové, anebo by mě zabásli. To by mě nevadilo, že by mě zabásli, ale sejmuli by mě. Takže je lepší to vůbec nedělat. Jasně, tak tady je podplácadlo. To už jsem sebral 3 podpláceče, k ničemu, když po mně nikdo nešel. Když tohle bude se slepá ulička, ne? Ne. A už jsem tady. Takže teďka musím dolů. Jsem na to teda zvědavý. No tak tady, no, tady ještě ne. Protože já to přeskočím, ale spadnu dolů ze střechy, protože nevím vůbec, jakou rychlostí mám jet a nic nevím prakticky. A vybouchnu a game over. No. Tady je taková garáž, abych se mohl rozjet. Už se takhle narovnám. No, teď to rozpálím. Tak to jsem rozpálil blbě. To musím znova. Že narovnat se s tou motorkou, abych jel rovně, to je trošku... Takhle zkusím. Rozjedu. O, já to dokázal. A to je život. O, ale ještě se musím dostat zpátky. S tím jsem trochu nepočítal. Tak to bude pěkný. Takže to musím tudy asi přibližně. Zkusím. Tak čemu ten život byl? Na tom úspěšně vyskočím pro život. A když se chci vrátit mezi lidi, tak prostě umřu a přijdu o něj. Úplně o ničem. Tak to teda nevím, jak jsem se měl dostat zpátky. Hledá, že bych měl mít rychlejší motorku, která by dokázala i tam odsaď skočit zpátky. To je jediná možnost. No takže já můžu jít. To byl jediný život, který jsem věděl, kde je. A kdybych tady hledal na té mapě, jo, tak najdu ještě možná nějaký. Ale... Já sobič. Neznámý věci. Tady je nějaký. Já se jdu podívat. To bude moje smrt. Ale jinak to bude taky moje smrt. Já se jdu podívat na jednu věc. Tam je nějaký tunel pod vodou, nebo co? Takže já jsem na nějakém mostě, přejíždím... Jo, to budu tady dole, takže já musím nahoru. Tady to stejně povede nahoru, že mám pravdu. Povede to nahoru, tak. A tady hned doprava to povede. Jo. A tam já nechci, já chci doleva. Doleva nahoru. Tady to vemu takhle šikmo a doprava širokou ulicí. Tady podjedu. Jo, podjedu a najdu na most, jo. To nechci. Nebo chci. Uvidím. Jsem na mostě a pojedu přes vodu. No to nechci. To ne, já musím zůstat na levém břehu. Takže já to střihnu tudy. Tady jsem na kraji a tady najíždím na most. To je nic takovýho. Jsem asi ještě moc brzo. Musím tudy. Já už mám šipku. Aspoň, co jsem našel cestu. A teď teprve nahoru. Tady se to zúží. Tady se to nesúžilo. Nevadí. Pojedu tudy. A doprava. A dolů. A dolů už nepojedu, protože tady má být něco. Tady má být nějaký přechod přes vodu.
Já jsem myslel, že pod vodou. On se utopil radši, ten člověk. A má to výst. Tady má být něco neznámého. Nic tady není. No to vede jenom sem a nic. Hlavně, že na mapě jsou ukázané dvě věci. Dvě bedny. No jo. Kdyby na té mapě bylo ukázané to, co tady skutečně je. No to tady ale možná od začátku není. Ne? To tady možná až později. Tak by to ještě šlo. Ale takhle. Takže já můžu si vzít mapu. Mapu. Můžu si vzít misi. Která mě zabije. Když kdybych ji dělal hodně opatrně, tak to stejně nemá význam. Nemám ani zbraň. Tak jak to může dopadnout? Jsem se snažil dělat všechno opatrně. A vždycky mi to někdo zmrvil. Na čas, jo. Tak to ti na to kašlu. Na to zapomeň. No tady asi počkám na další misi, ale on mě zase bude hnát dál, to ještě nebude fail úplnej. Dobře, tak já někam dojedu. Doprostřed cesty. No ale je to teda problém. Větší než jsem si myslel. Já opravdu budu muset ten násobič, ale když mě zabijou, já ho... A pak nebudu mít... No, co pak to tady máme? Machine gun, takže už mám aspoň zbraň. To ukazovalo. Tam zase někdo střílí, pane bože. On rozmlátil auto. Já jsem nechtěl. No, konečně. Dobře, je to failo. Jde po mě polda. A stihnu zdrhnout. Takže já se musím jít přilakovat. Tady je bedna, to si vemu. Tak tu si nevemu. Mohl jsem si vzít, ale důležitější je dojet do lakovny. A teďka je otázka, jestli jsem vlevo nebo vpravo. Já bych řekl, že jsem vpravo. Takže už jsem tady. Takže mě polda zabásne rovnou hned tady, protože se tam netrefím a vytáhne mě přes plot, jak mají ve zvyku. No, jsem to naštěstí zvlád. Tak, no a teďka... Zase k dalšímu telefonu. Já je všechny profiluju. To bych se teda moc divil, když všechny mise sežeru. Všechny telefony, že by mi to napsalo, dobře, můžeš jít. To bych se teda divil. No teď já musím jet furt tropně nahoru, že jo, a pak... Byl tam ještě jeden telefon, nebo... Aho, vypadá, že jo. Akorát, že to musím takhle trošku... Nemusím to ani ubět, to přímo tady u toho jsem, to už... Skladuju všechny auta, se kterýma sem přijedu. A nebo jedu. Tak, poslední telefon tady v prostředku, takže ty vpravo mám vyřešený. Ty v prostředku mám vyřešený a teď budu řešit, jestli dobře žiju, ty... Trošku vlevo dole. Co chceš? Něco chce. Ježíš Maria, mám jít na hřbitov, tak to jsem ještě nedělal, na hřbitově nic. Na hřbitově. A mám je zastavit. Ukládaj mrtvoly, jo, nebo co? Já nikoho zastavovat nebudu. Pokud mi nedáš vestu, tak nemakám. A i potom bych se rozmýšlel. No, tak to bude asi smrt. To je moje poslední jízda. Protože... Kor bez vesty. Nevidím to. Kor, když tady jezdím takovýma blbýma uličkama, který nikam nevedou. Tak nevidím ani jistě to, že tam vůbec dojedu.
Proč tenhle ten modrý brzdí? Můžete mi to vysvětlit? Takový pocit, že když ty auta detekují, že jsem za nima, tak naschvál zabrzdí. Třeba tohle, proč se tady rozjíždí? Proč tady vůbec stál? Tady není hřbitov, musím je dál. No, tam hoří ještě moje motorka. No. Tak, tady už to vypadá hřbitovně. Jsou tam nějaký bedny, ty mi k ničemu nepomůžou. Maximálně, že by tam byl armor, ale to teda pochybuju. Tohle je nějaký parkoviště. Popelnice si zaslouží přejet. Tady je machine gun, jo. Plamenomet. Tak hele, já bych s tím i dokonce někoho dokázal zabít, jenže nemám vestu. A ani nevím, kde je vchod, sakra. Já se asi podívám, kde jsou vesty. Já jsem docela vyzbrojený. Ten plamenomet je asi 10 nábojů. Já jsem teda na hřbitově. Hřbitov je tady a nahoře ve hřbitově je neznámá věc a armor. Tak armor je až tam. Já tam jdu. Tady nebudu přece půl hodiny běhat dokola, stejně mě pak zabijou, takže já jdu nahoru pro armor. Třeba se jim vyhnu. Ale to bych musel nejdřív najít vrata. To se mohl jet ještě autem. Co když ty vrata budou někde až tady? Tady jo. To je to parkoviště, co jsem říkal, že tady to nebude. Já nechci jít za nima, já potřebuju pro tu bednu. Nejdřív. Možná potom. To nechci. Tady musí být ještě jinde. To má být až vlevo úplně. Tam ještě nějaká cesta nahoru. Já jsem jako venku. Vůbec nejsem tady vevnitř. Tak, tady je cesta nahoru. To by mělo být ono. Jo, tak to je ono. Ještě se podívám teda sem, jestli tady něco není. Když už jsem tady. Nic. Tak, teď já mám vykosit asi. Proč se nedá oddálit ten obraz, sakra? I to by mi pomohlo, že bych viděl trošku dál. Já nevidím ani tu šipku. Mám ji tam vůbec ještě? Mám. Až teď ji vidím. Teď není vůbec vidět. To se mi nelíbí. Nelíbí se mi to, ta situace tady. To se mi taky nelíbí tady z té strany. Já budu muset přijít odsaď. Abych aspoň trošku něco viděl. Já budu muset prostě jít a pálit jak smyslu zbavený. Protože kdybych to dělal takticky, tak oni mě sejmou hned. Musím se pohybovat furt. Bejt ve střehu, nezastavit se. Už je tam vidím, ježiš, těch tam je. Co bych jenom takového odsaď odprásknul a zdrhnul. Pak bych je mohl rozjet autem třeba. Jenže já netrefím k východu. A to bude asi bezpečnější, než je tady zkoušet upalovat. Když oni nejsou akční, tak já to tady odstartuju. Co je? Kde jste se tady vzali, vy blbci? Plamenomet si vemu. Mě trfili jednou. Ježíš, poldové všichni jdou po mně. To není dobrý. Oni jsou tady všude rozesetý. Co to je za pitomost? Kdy tady nikdo nebyl. Vem si jejich limuzínu. Poldové ještě do toho. Tebe rozjedu. Nevím, jako limuzínu to není úplně nejlepší tady. Na takovým malým místečku. No zatím mi to vyšlo. Poldové se na hřbitov bojí. Jeli jenom okolo. Stůj. Ta šipka se hejbe, oni jdou. Stej zase k mezi hrobama. To není dobrý. Počkat. Přes hroby můžu. Nemůžu.
No tak můžu nebo ne? Bych se tady potom nerad nějaký špatný situaci zasek. Jako třeba teď. Musíme vzít jiný auto. Nebo aspoň tu druhou limuzínu. Ta není načatá. S tím se tady nedá manévrovat. Polda, ne? Polda, to je Polda! Já ho zacouvám. Kde seš? On to vzdal? Lek se a zdrhnul. Tamhle stojí jeden parchet. Tady zajíždím nevinný lidičky. Nemají tady co dělat, když tady řeším problémy. Tak. Kurně, ještě někam. Teď to vypadá jako pořádný hřbitov. No. Konečně, než ho pořádně rozjet. Já musím brzdit ručkou, ta normální brzda vůbec nebrzdí. Tak a mi to ukazuje, nahoru ještě. Mě nakonec stejně oddělá. To ukazuje zase doleva. Kde je ta šipka? Dolů.